If love is the answer to all we can ask, why is it oh so hard to find? Repeating the words of the same old song, sang by lovers of old times on and on. A world behind the glass, new things are coming on. Leaving behind the past, just keep on moving on. Time has a way. Tisíce příběhů v každém okamžiku. Stále v pohybu putujeme krajinou v rytmu kolejí. Dráhy našich životů se protínají na cestách ze všech koutů naší země až do největších evropských metropolí. Stále v pohybu míříme ze včera do zítra. České dráhy. Lepší cesta každý den.